Věřte mi, ten dům jsem prostě musel prodat. Dědeček ho postavil před první válkou, kdy cihla stála korunu, a žil z něj blahobytně až do 50. let. Pak mu strana a vláda dovolili věnovat dům státu a umřel bez koruny v domově důchodců. Když se v tom secesním činžovním domě narodila má matka, byl určitě vznešený. Ale když jsem jej nedávno zrestituoval, byl to ten nejohavnější a nejubožejší činžák, jaký jsem kdy viděl. Potřeboval generální opravu, na kterou jsem jako učitel dějepisu v důchodu samozřejmě neměl. Zbývalo jediné. Musel jsem se ho rychle zbavit. Moje dcera... Říkejte mi Veronika. Nebo spíš její manžel. Bedřich, podnikatel. Haló, děkuju vám, že jste zavolali XDM. Říkám mu, milý zeti, ačkoliv na něm nic milého nenalézám. Počítám, že bys mohl ten barák prodat tak za 3 miliony. Za 4. Byl jsem rád, když jsem dohodl prodej domu za 2,5 milionu. A to ještě tak, že jsem dostal hotově jen 0,5 milionu. Zatímco ty 2 zbývající miliony jsem měl dostat od dlužníka do 1 roku. Taková blbost. Táta byl vždycky nepraktický ňouma. Umí jen sedět v křesle, poslouchat ty svý sloupkový hodiny a čumět na zlatýho Budhu. Kdo ví, jestli je ta soška tak vzácná, jak říká. Když jsem nedostal peníze za dům ani do 2 let... Doporučil jsem mu svou advokátku Jordánovou. Podala žalobu a po dalším roce vyhrála soud. Odsoudil dlužníka k 20 splátkám v průběhu 2 let. Připouštím, bylo to zbytečné, všechno jsem si zavinil svou hloupou důvěřivostí. Ale jak jsem mohl tušit, že to tak dopadne? Dlužník byl přece seriózní obchodník, autorizovaný prodejce výrobků zahraniční firmy. Mohlo mě napadnout, že právě s ním se budu poprvé v životě soudit? Tak jste ten soud vyhrál. Bylo to všechno nutné. No ovšem, příteli, aby ne, teď je vše v pořádku. Oba budeme spokojeni. Mé dny se proměnily v jedno dlouhé čekání. Termíny splátek stanovené soudem se měl zakroužkovány červeným fixem v kalendáři. Jenže peníze se na mém kontě neobjevily ani po druhém, ani po třetím zakroužkovaném dni. Haló? To jsem já. Jistě víte, proč volám. Nemáte peníze, že ano? No, jak pak byste je taky mohl mít, když jsem vám je neposlal? Něco vám do toho přišlo? Budu upřímný. Nepošlu vám nic. Prostě ty peníze nemám. Proto vám je nedám. No, co mám dělat, příteli? Co mám dělat, když mi tolik lidí dluží? A neříkejte mi, příteli, prosím. Myslel jsem, že jsme přátelé. Doposud jsem váš nárok na ty peníze respektoval. Odpustil jsem vám taky, že jste mě žaloval, ale teď se bojím, že budu nucen svůj vztah k vám zásadně změnit. Táto, tak co je s těmi penězi? Zajímá mě, jestli tě zase nepodvedl. Jo, Veroniko, někdy se někde něco zadrhne. To tě zaskočí, ohrozí a nakonec úplně vyřídí. Člověk neví, jak dál. Mně budeš povídat. Bedřich... Podvádíte? Já podvádím jeho. Jsem děsná bestie. Chovám se jako čupka. A proč mi to říkáš? Ať je jaký je, vzala si to dobrovolně. Je nespolehlivý, sprostý, krutý, bezcharakterní. Lže, podvádí, krade. No prostě úspěšný moderní muž. Navíc tvůj manžel a můj zeď. Rozvedu se. Prosím? Proto potřebuju ty peníze za dům. Koupím za ně byt. Dokud nemám byt, musím mít Bedřicha. Ještě jsem nedostal ani splátku. Půjdu znovu za advokátku. Za tou Bedřichovou husou. Nikdy. Víš, co je to další soud? To je na léta. Tak dlouho s Bedřichem nevydržím. I když jsi v právu, nemůžeš na právo spoléhat. Právo se dnes prosazuje jinak. Někoho ti pošlu. Bylo mi trapně. Kde jsem udělal chybu? No jak byste řešili tak spletitou situaci vy? Všechno vím, všechno znám, pořádek v tom udělám. Jsem ten nejohleduplnější vymahač pod sluncem. Profesionál. Agentura, pro kterou dělám, bere 20% z vymáhané částky. Dohodneme-li se spolu, udělám to pro vás za 10%. Pracuji systémem DRTU. Co to znamená? Diskrétně, rychle, tvrdě, účinně.
Budu vymáhat celé 2 miliony, aby se mi to vyplatilo. Do měsíce ty peníze máte. Chcete něco podepsat, nějakou smlouvu? Dohoda je vždy jen ústní, ale pevnější než Karlštejn. Doufám, že je vám jasný, co by se stalo, kdybyste ji nedodržel. Co by se stalo? Špatně byste skončil. Počkejte, jak špatně? Moc špatně. Aha. Odevzdáte mi 10% z částky, kterou díky mě obdržíte, a to v hotovosti. Do 3 dnů od chvíle, kdy budete mít peníze na kontě. V hotovosti? O tolik peněz. A přijdu si pro ně 3. den potom, co je obdržíte. A to přesně ve 20 hodin. Pak se rozejdeme a už o sobě nebudeme vědět. Já jsem nikdy neviděl vás, vy jste nikdy neviděl mě. Nezbývalo mi, než se na vymahače spolehnout. A tak jsem čekal. Při jedné procházce jsem zamířil zvědavě až ke vchodu bývalého dědečkova domu, kde velká mosazná tabule oznamovala sídlo dlužníkovy firmy. Zastavil jsem se v rozpacích pod otevřenými okny ve zvýšeném přízemí a v zápětí jsem zaslechl vymahačův hlas. Můj klient se rozlobí. Váš klient je můj přítel. Zavolám ho a požádám o odklad. Odklad jste už dostal. Jsem tu po třetí. Co když se vyrovnáme spolu? Rád vám zaplatím váš ztracený čas i námahu a hlavně vaše pochopení. To chce podplatit nebo co? Řekněte mému příteli, že jsem nedobytný a já vám dobře zaplatím. Odmítni ho, člověče. Máš přece nějaký charakter. Nedám se podplatit. Zaplatíte? Správně, ochu, správně si vedeš. Ještě přitvrď. Zaplatím, ale později. To, co vidíte v této kanceláři, je všechno, co mi zbylo, jinak mám už jen dluhy. Škoda. Máte tady docela pěkný věci. Já promiňte, bylo to na kraji. To nic, to se stane. Počkejte, co to děláte? A pardon, já jsem nešika. Co pak je tohle? Zešíval jste? No co? Stanou se i horší věci. Pomoc! Pomoc! Utekl jsem. Už jsem nebyl na nic zvědavý. Za to soused, co mi často pomáhal s opravami v bytě, byl zvědavost sama. Znova ucpanej sifon u dřezu. No, stane se to jistě. O to jsem tady já, soused, co vždy pomůže, ale vlastně by se to stávat nemělo. Nebo se pletu? Něco mi tam spadlo. No, to máte jako s tím neštěstím v parku. Napřed se hádají, pak se strkají, nakonec se do sebe pustí u vykopaný jámy. No, štěstí, že tam nesletěli oba. Stačí, když si zláme páteř jeden. Nebo se pletu? A co se vlastně stalo? Rvačka v parku. No, tam, před tím vaším domem. Jak jste mi o něm kdysi povídal, že vám ho snad vrátí, nebo co? Už to udělali. A že jste nic neřekl? To jste teda pan domácí, že tam tedy nebydlíte ve svém domě. Dávno jsem ho prodal. Jo, tak ne domácí, ale boháč. Do dneška ty peníze nemám. Ale to je pitomost. Nebo se pletu? Ten kupec mě ještě nezaplatil. Co to bylo za hrvačku? No, ale kdo si tam přepadl? Jednoho podnikatele. V Blesku psali, že má firmu zrovna v tom vašem bývalém domě. A co se mu stalo? Sousede, sousede, vy mě vůbec neposloucháte. Povídám, že sletěl do výkopu od potrubí. Rovnou na tu rouru. No to nemůže žádná páteř vydržet. A je v nemocnici? Buďte rád, že není na hřbitově. To by vám už nezaplatil. Nebo se pletu? A co ten druhý? To zašili. A kdo ví, jestli za to mohl? Třeba tamten, co vám dluží, sletěl sám. Jenže soud to hodí na toho, kdo začal. No jak víte, kdo začal? No proč by se pouštěl do rvačky nějaký podnikatel? Ten by si na to někoho najal, nebo se pletu? On ten druhej byl určitě taky najatej. Teď jde o to kým, proto po něm jdou, aby našli toho chlápka v pozadí. Co to zavinil? No. Voda teče odtýká, další se mě netýká. Děkuju vám, děkuju. Co jsem dlužen? Zásadně nic. Ale obyčejně mi dáváte 100 nebo 2. Máte to skoro zadarmo. A víte proč? Protože bydlím o patro vejš a oblíbil jsem si vás. Moje žena vždycky říká,
To je tak milej člověk, ten pan učitel. A je úplně sám. No. Měla bych mu něco dobrýho někdy uvařit. Ta jeho dcera ho zanedbává, říká moje žena. Nebo se plete? Mladí dneska nemají čas. Proč myslíte, že si ho někdo najal? Lidi jsou buď najati, nebo někoho najímají. Tenhle určitě patřil mezi ty první. Jo, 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 jo. Moje žena je dobrák. A přitom drobnička, někdy taky tak říkám, drobničko, člověk by se až divil, že porodila takový dva statný synky. No, tak já zase půjdu, sousede. Kdybyste něco potřeboval, víte, kam se obrátit. A nemusí to být zrovna ucpaný dřez. Tak. Vymahač za mřížemi, dlužník v nemocnici, peníze v nenávratnu. Už je neuvidím. Místo do banky půjdu do vězení. Víš, co se stalo? Ten blbec spadl do jámy, polámal se a ochrnul. Už z něho nic nevyrazíš. Ochrnul? Kvůli mně ochrnul? Strčil si ho tam ty? No já ne, ale ten mladík, kterého si mi poslala. O kom to mluvíš? Říká si vymahač. Řekl, že pro mě ty peníze od dlužníka vymůže. Chtěl z nich 10%. Tato, ty jsi zase někomu naletěl. Já jsem tobě nikoho neposlala. Já a vymáč. Kdo to tedy za mnou přišel? Co pak já vím? Proboha, táto, snad ses do něčeho zase nezapletl a nejsi v maléru. Radím ti dobře, kdyby se tě na toho vymáhače kdokoliv ptal, všechno zapři. Nikdy si ho neviděl, o ničem z toho, co se stalo, nevíš. Dělej mrtvýho brouka. Vymáhač mě neprozradil. Společně s dlužníkem vypověděli, že mezi nimi došlo k drobné neshodě, která náhodou skončila úrazem. Vymahač byl odsouzen podmíněně. Dlužník se počase vrátil z nemocnice do svého domu na kolečkové židli. Měl jsem potom všem, co jsem tomu muži nepřímo způsobil, ještě právo žádat zaplacení dluhu? Doufám, že víte, jak to dopadlo. Jeden rok vězení podmíněně a pravidelné splátky na náhradu škody za ublížení na zdraví. Je to na roky, pane. Na celý roky. Protože z toho chlapa je mrzák. Mohl jste ho zabít. Nedomluvili jsme si násilí. Chcete mi namluvit, že člověk, který si najme vymahače, neví, jak bude pracovat? No, já jsem myslel, že netušil jsem. Jste pokrytec, takovej malej sráč. Nechtěl jste o tom nic vědět, fuje mi z vás na blití. No dovolte. Začal jsem standardně, domluvou. Přitý se mu jen utrhl knoflíky, to je efektní. Divil byste se, jak to postižený ho vyvede z míry. Když přijdete rázem o tři knoflíky, pošramotí to vaši sebedůvěru. Proč mi to vykládáte? No, abyste byl v obraze. Když nepomohla dvojitá domluva, navštívil jsem jeho podnik a náhodou přitom rozbil pár věcí. Polekal se, všechno slíbil a zase nic. Tak došlo k malé nakládačce v parku. Jenže on se po první ráně přerazil o potrubí a všechno nám zkazil. Všechno jste zkazil. Vy zmrzačil jste ho. Nic jste nevymohl. A ještě jste ohrozil mou pověst. No, pane poctivko. Při každý práci se můžou vyskytnout problémy. Byla to náhoda a nehoda. Zasáhl lidský faktor. Jenže jsem přišel o práci. O čistý rejstřík nemůžu dělat svou profesi v bezpečnostní službě. A to všechno jen proto, že jste včas nedostal od chlapa, co vám patřilo. Vy se necháte připravit o peníze a zničíte mě i mý děti, na který nemůžu platit. To se dělá. Jak mě odškodníte? Ujišťuju vás, že se nespokojím s nějakým ubohým jednorázovým příspěvkem. Mám natrvalo zničenou existenci a musím tomu chlapovi trvale platit. Vy jste zešílel. Pro začátek si od vás vemu jen 10 000. Přijdu si pro ně pozítří touto dobou. Nikomu o tom ani nešpitnete. Nezapomeňte. Naše dohody jsou pevnější než Karlštejn. Když odcházel, utrhl mi knoflík na vestě. A teď mi řekněte, co byste dělali na mém místě? Scháněli peníze? Nikdy byste jich nesehnali dost. Šli byste na policii? A co byste tam řekli? Že jste si najali vymahače? Žádali byste chromého muže o odpuštění nebo o zaplacení dluhu? Nebo byste se vzdali těch 2 milionů? Zrovna vy. Tak jste to četl, sousede? Vyfasoval rok podmíněně. Já bych mu napařil rovnou 5 kousků bez ubrousků. Člověk není moucha, aby ho někdo jen tak plácnul po hlavě. Ten v jámě přežil zázrakem a šlo mu o život. A život, pane, lidský život má cenu. Musí se chránit. Nebo se pletu?
spadl do té jámy sám. Vy jste byl u toho? Ještě řekněte, že jste u toho přímo asistoval. O tom, jak tam sletěl, nikde nepsali. A to je divný, že to víte. Třeba ten ochrnutej nedlužil jenom vám. No to víte, každej není jako vy, aby se vzdal prachu. Jeden se na ně vykašle, jeden jo, ale druhý silně. Už to dě řekne a třetí si na ně rovnou najme vymahače, nebo se pletu? Jak jste na to přišel? Taxika zná život, musí domýšlet, v tom se nepletu. Jo, žena říkala, že jste měl včera návštěvu. Mladý chlápek, toho doučujete? Tak nějak. Jo, tak nějak ano, anebo tak nějak ne. Tak nějak ano. Zajímavý, moc zajímavý. Docela rád bych to viděl. Vypadám na to, že si najímám vymahače? Jak vůbec vypadám? A jaký jsem? Čeho jsem ještě schopen? Těch 10 000 mi vespořitelně vyplatili z mých skromných úspor. V 6:30 jsem je v obálce položil pod hodiny na příborník, 7:15 jsem spolkl 2 diazepamy a za 8:05 jsem ustál v předsíni u pootevřených dveří. A tak mi dejte těch 10 000 a není co řešit. Poslyšte, kdybyste mi k těm penězům za dům dopomohl, dostal byste svých 10%. Když jste je nezajistil, nemůžete dostat nic. Chci od vás odškodný. To jsou jiný peníze. Žádné jiné peníze nemám. Jestli ovšem nějak zařídíte, abych dostal od dlužníka, co mi patří, nedám vám jen slíbených 10%, ale rovnou 15%. Těch 5% navíc to bude odškodné. Já nemám moc velkou trpělivost. Dáte mi každý měsíc 10 000. Určitě do konce mý podmínky, ale spíš do konce vašeho života. Vy jste se zbláznil. To přece nejde. Tady prosím máte poprvé a naposled 10 000. Ale už vás nikdy. Rozumíte? Nikdy nechci vidět a nikdy vám už taky nic nedám, ani korun. Tomu sám nevěříte. Jsem vymahač. Když vymáhám peníze pro druhý, proč ne jednou pro sebe? Přijdu za měsíc, v tuto dobu. Byl to rozsudek. Ano, byl jsem odsouzen k věčnému placení. Co mě od toho mohlo ochránit? Ale že vás něco sebralo, sousedé. Jsem všímavec, starám se o všechno, i o vaši náladu. Už dlouho nestojí za nic, nebo se pletu? To, co se děje? Nic. No nic, voda odtéká, světlo svítí, nepotřebuju nic přivrtat. Jenom se potřebujete někoho zbavit. Hned, jak jsem ho viděl, bylo mi jasný, že se vám vnucuje. Řekl jsem si, no chudák soused, takovej slušňák. A teď má patálie s drzounem. Ne, neříkejte nic. Já to vím a nikomu to nepovím. Vím taky, co byste si přál. Abyste ho už nikdy neviděl. Nebo se pletu? Nevím. Vidíte, nepletu. Tak mi dejte volnou ruku. Práce jako práce. Beru stovku na hodinu plus skutečný výdaje. No, řekněme, že bych vás požádal o pomoc. Musel byste jistému pánovi nějak slušně, zdůrazňuji prosím, slušně naznačit, lépe řečeno... Přikázat? Aby už za mnou nikdy nechodil. Nic víc? No to jsou věci. A kolik po vás chce? Jak vás napadlo, že po mně něco chce? No to mě nenapadlo, to vím. Ptal jsem se, kolik? 10 000. Jen tak? Pro nic, za nic? Má potíže, dluhy. Vaší vinou? To ne. Je to blázen. To snad taky ne. Jak si může myslet, že mu dáte 10 000? Už jsem mu je dal. A nejste náhodou blázen vy? Chtěl jsem mít od něho pokoj. A máte, co jste chtěla? Ne. Přijde si pro dalších 10 000. Každý měsíc. Nejméně rok. Vyděrač. Přiznám se vám, jestli něco nesnáším, tak jsou to vyděrači.
Proti těm musíte tvrdě, sousede, tvrdě zakročit. Opovažte se mu ještě jednou otevřít dveře. A co když je vyrazí? Tak to by měl co dělat se mnou. V našem domě se dveře vyrážet nebudou. Všechno si teď vezmu na starost. Budu váš ochránce. A víte, že se mi ulevilo. Někdo mi chce pomoci. Má o mě zájem, rozhodl se mě chránit. Prostě mě to dojalo. Nebyl jsem už sám. Měl jsem ochránce. Už jdu. Ano, už jdu. Přestaňte. No, prosím, teď vy jste mi rozštípal dveře. Že se nestydíte. Mít rozmlácený dveře, fuj. Takhle vyvádět kvůli pár tisícům. Já je nemám. Naše dohody jsou pevnější než Karlštejn. Co pak je tohle? Soška Budhy, rodinná památka. Vzácný čínský porcelán, babička ji dostala jako svatební dar. Říkala, že střeží náš domov. No, tak s tím skončil. Jo, prostě mu padla. Budha má po práci. Ne, prosím vás. Vás už neochrání. Ne, prosím vás, puste ho. Puste ho, Budhu nerozbíjte. Hele, vy potřebujete jinýho ochránce. Koukejte, co z toho vašeho Budhy zbyde. Ne, prosím vás, pomoc! A je to. Co jste to udělal, člověk? Ještě se tady sločte vy. Sedněte si. A co? Co je s ním? Nejspíš je po něm. Jo, to se nepletu. Takovou ránu železem do palice nikdo nepřežije. Dejte se dokupy. A podejte mi tu trubku. Fajn. A ještě tamhle tu vaši obálku. Teď to přibalíme mrtvýmu na cestu. Na obálce je vaše adresa. Na trubce vaše otisky. To by už mělo stačit, aby vás usvědčili, kdyby to bylo nutné. Zatím to samozřejmě nutný není. No a zatím si vemte nějaký prášek a uklidněte se. Jak mohu být klidný s mrtvým na koberci? Zapadne mi do kufru taxíku jako jockey do sedla. A kam Do jedné jámy, kterou zítra zasypou. Vy jste ho samozřejmě vůbec neviděl. Jo, počítám, že ten váš Budha má nějakou cenu, když jste kvůli němu tolik vyváděl. No, vezmu si ho jako zálohu. A zítra vám opravím dveře. Vymahač byl zasypaný v jámě. Nakonec to byla docela uklidňující představa. Člověk si zvykne na všechno. Se vším se vyrovná. Dokáže žít i s vinou. A udělá sebevětší špatnost, jen aby za ní nebyl potrestán. Tato, čekám tu celou věčnost. Jak jsi dopadl s tím chlápkem, kterého jsem k tobě poslala? O kom tu mluvíš? O tom mladíkovi, který ti měl pomoct s vymáháním dluhu. Jaké vymáhání? Myslíš, že bych se dal dohromady s nějakým vymáhačem? Tato, vzpomeň si, chtěl jsi dlužníka žalovat. Já tě od toho zradila. Někoho jsem za tebou poslala. Možná po tobě chtěl nějaký honorář, třeba 10% z částky, kterou vymůže. Ty máš bujnou fantazii, Veroniko. Jak ti mám vysvětlit, že se pleteš? Co jsi teda vedle? Už jsi úplně vedle. Parádní sklerotik. Vzpomeň si aspoň, jestli se u tebe ten mladík ještě objevil. Co máš pořád s nějakým mladíkem? Ty jsi nemožný. O, jste nemožný. Chtěla jsem vám pomoct. Tobě i jemu. A on už se neobjevil. Jako by se po něm slehla zem. Na tvém místě bych to pustil z hlavy, holčičko. A kdyby se tě na něho někdo ptal, tak o něm nic nevíš. Dělej mrtvého brouka. Tati. Kruté? Pořád ještě šetrné, vzhledem k tomu, co toho mladíka potkalo. Ale potkalo by ho něco takového, kdyby se zabýval něčím jiným? Sousede, co vůbec děláte? Proč se nezastavíte? Vypadá to, že se mi snad vyhýbáte, nebo se pletu? Já ho pořád vidím ležet na koberci. Ty skleny nešli ani dobře vyčistit. A mám strach, že toho chudáka našli. Chudáka?
jestli vy si, Krapítek, nepletete pojmy, chudák jste byl tehdy vy, nebo se pletu? Ne, to se rozhodně nepletete. A zachránil jsem vás já, v tom se taky nepletu. Takže byste by měl být, jak se patří, děčlej, ale vy se u mě nezastavíte, abyste mi konečně, jak se sluší, poděkoval, nepřinesete kytku mý ženě, ani čokoládu mým synkům, vy děláte, jako by jsme pro vás nebyli dost dobří. Jako bych byl já nějaký zločinec, dokonce snad zabiják. Jak vás může něco tak nesmyslného napadnout? No to byste se divil, co člověka napadá. Kolik jste slíbil vyděrači, když z dlužníka vyrazí vaše peníze? 10. 10%. Za to bych já pro vás nehnul prstem. No, prozatím si vezmu tyhle hodiny. Docela pěkně odbíjejí čas. Bez budy a hodin to už přestával být můj byt. Všechno se proměňovalo. I já. Věděl jsem dobře, oč sousedovi jde. Zbavil mě vyděrače, chtěl dostat zaplaceno, snad mu docházelo, že jediný způsob, jak peníze ode mne získat, je vymoci dluh z dlužníka. Snad. Musel jsem ho jen víc napnout, aby to chtěl udělat za každou cenu, aby se na tu práci rovnou třásl. To je návštěva, tak vzácný host. Dobrý večer. Pojďte dál, pane sousede. Nevěřila jsem muži, když říkal, že k nám co nevidět přijdete. Já mu nevěřila a vy jste tady. Já jsem tak zmatená, jak já jsem zmatená. Tady jsem si dovolil květiny pro vás. Čokoláda pro synky, láhev pro souseda. No, to víte, takový jako u vás, to tady není. Muž vyprávěl, jak krásnou máte jídelnu a taky ložnici, jak je to tam nobl, říkal, to se hned pozná, kdo je kdo. Musíme se snažit, říkal. A on se taky snaží, zrovna tuhle přinesl něco moc pěkného. Vidíte, to je Buddha. A tady to jsou ještě hodiny, říká se jim sloupkové. A to vy asi víte. Už jsem tady s dobře napěněnou 12. Koukám, že máme návštěvu. No to je dobře, že jste nás navštívil, pane sousede. Jo, vy jste přinesl koňak, no to si dáme do nosu. A trvá to dlouho, než se byt krásně zařídí? Tak všechno, co mám, je po rodičích. Někomu mi to mohlo připadat jako harampádí. Mně osobně to tak připadalo, ale teď už ne. Je jiná doba. Před lety mě mrzelo, že nemáme byt v paneláku, viď? Dneska jsem hrdej, že bydlím ve starým baráku. No, já jsem si dřív připadala ohromně, když mi dal muž 5 bonů a vytáhla jsem do Tuzexu promídlo fa. Jo, to bývaly časy, když jste měl bony a ty já měl v jednom tahu, byl jste někdo, mohl jste mít mejdlo fa, televizi Toshibu i Fiata dneska. Jak se má jeden od druhého odlišit? Všichni mají všechno, no to je nespravedlivý. Bej taxikářem už taky není žádný trendno. Dřív byl taxikář jediný opravdový podnikatel. Dneska podniká kdekdo a krade masivně. My jsme natáhli někoho o stovku a oni vykopou celý tunel. Já to vezmu za druhý konec. Začnu jinak podnikat, jinak žít. Já se vykašlu na nový televizor a pořídím si starý příborník. Tuhle jsem jeden viděl za 85 000. Věřil byste tomu? No to na něm opravdu něco muselo být. A nebo se pletu? Tak asi je vzácný. No, promiňte, já už nebudu zdržovat. Bylo to moc krásný, že jste k nám přišel. Příště pro vás udělám slepici na paprice. Já vás doprovodím. Rusa, sám jste to viděl. Co jako? No jak se tam nevýjímají. Stydím se, že se mě tak ponížil. Já nevím, o čem mluvíte. O hodinách a o tom Budhovi. Stojí na trapným sektoru. No nic na plat. Budu si asi muset vzít ten váš příborník. Nezdálo se, že by se nějak moc hrnul do vymáhání dluhu. To čeká, až ho o tu práci požádám. Tak, abyste věděl, proč jsem tady, otče. Já i Veronika jsme moderní lidé, ti spolu dlouho nevydrží. Už není doba našich dědečků a babiček. Dnes se člověk žení proto, aby se mohl rozvést. Ty se chceš
Rozvést s Veronikou? Přesně tak. Vaše dcera je děvka. Podvedla mě v posteli, zradila mě i ve firmě. To je ovšem daleko vážnější. A nejvážnější ze všeho je, že jste to nejen věděl. Dokonce jste ji v tom podporoval. Já? Milý zeti, ty se zbláznil. Možná víte, že mimo jiné podnikám taky v bezpečnostní službě. Zaměstnávám i chlápky, co pomáhají lidem, kterým někdo něco dluží. Nikdy jsem nechtěl vědět, v čem podnikáš. Ale když je to tak, proč jsi mi nepomohl vymoci peníze od mého dlužníka? Zaplatil byste mi 20%? Kdybyste to chtěl zadarmo? Veronika vykřikovala, tátovi, nemůžeš poslat účet. Ano, je to starostlivé děvče. Pitomí! Připravila vás, sebe i mě o pěkný balík. A pak, jako by toho nebylo dost, zapletla se s jedním z mých lidí. Byl to průměrný vymahač, ale ona ho svedla a navedla, aby ty peníze pro vás vymohl jako meloch. Já jsem nevěděl, že ti byla nevěrná. A žádného vymahače jsem taky nikdy neviděl a nikam neposílal. Nikdy bych neudělal něco tak nečestného. Otče, otče, vy jste se naučil docela slušně zatloukat. Ten chlap byl vrták. Dlužníka zranil a málem skončil v base. Moji chlapci se mu pověsili na paty. Naposled ho viděli jít k vám, pak se jim ztratil. A tak se ptám. Dostal jste od dlužníka, co jste chtěl? Nevymlátil z něho nakonec ten vymahač prachy a nezmizel s nimi za kopečky? Nevíte, kde se skrývá? Dlužník mi nezaplatil ani korunu, milý zeti. Prý je nemocen. A až se uzdraví, jistě zaplatí. O žádném vymahači nic nevím. Jste stejný lhář jako Veronika. Proto s váma oběma končím. Na vás se vykašlu. Ale Veroniku vykopnu z domu. Nedostane ani halíř. Vrátí se k vám s holým zadkem. Všimli jste si, jak klidně jsem už lhal? To je na člověku nejzajímavější. Jak se proměňuje. A jak začíná být ke všem těm proměnám lhostejný. To je můj dobrý známý, pomůže mi odstěhovat ten krám. Já jsem pátrač. Těší mě, ale proč jste si vybral zrovna můj příborník? Co pak na něm nestál Buddha? A ty hodiny? A co mi tu zbude? No, na to jsem myslel. Dám vám sem jednu ze svých skříněk. Ale prosím vás, jak se tady bude vyjímat sektorový nábytek? Příborník se nehodí k vašemu nábytku a skřínka zase k mému. Materecht! Jo, spravíme to. Jsem malicherný. Vy mě učíte velkorysosti. Přestěhujeme to celý sakum prásk. Můj nábytek k vám a váš ke mně. Ne, to nepřipustím. S tím nepočítejte. Už máte Buddhu hodiny. Vy chcete poměřovat lidský život nějakýma hodinama. Ale to přirozeně ne. Víte, co dělají vlády, aby zachránili jedno jediný rukojmí? Dodají únoscům peníze, auta, letadla. A jen proto, aby nebyl utracen jeden jediný obyčejný lidský život. Možná bezvýznamný, ale život člověka, sousede, kamaráde. Musíte mít víc úcty k životu. O to vás prosím. Moje řeč. Tak jdem na to. A uvidíte, jak vám v naší nové jídelně zachutná ta báječná slepice na paprice. Nebo se pletu? A tak místo toho, aby mi vymohl peníze, začal ten chlap stěhovat nábytek a změnil můj starobylý byt v hnusný, tuctový příbytek. Od té doby jsem se zdržoval doma co nejméně. Při jedné procházce jsem se opět ocitl před naším starým domem, který mi dlužník dodnes nezaplatil. Vchod už nezdobila velká mosazná tabule oznamující sídlo dlužníkovy firmy, kancelářská okna byla zatemněna bez známek života. Aby tak zemřel? Roztřásl jsem se hrůzou a k svému velkému překvapení jsem poznal, že se nebojím o jeho život. Haló? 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 Uviděl jsem ho následující večer, když jsem se vracel domů. Napřed jsem si všiml odlesku kolečkové židle pod lampou. Pak jeho. Zvedl ruce a zdaleka na mě volal. Příteli, to bylo dojemné, jak jste mi včera zavolal. Vy jste mě poznal? Váš dech, příteli, váš dech. Člověk může schromnout a nemusí přitom ztratit paměť. Děkuju, že mě zvete dál. Dostanu se do výtahu?
Vytáhl jsem ho po pěti schodech a do chodby a do výtahu. Mám sotva 20 minut, pak tu zazvoní syn a odveze mě. Tak rychle k věci, co si jsem vám dlužil? 2 miliony. Původně, příteli, původně. No, dosud jste nesplatil ani korunu. Ale vyčerpal jsem z té části už dost peněz. Nejdřív za opravu kancelářského zařízení, které mi ten váš hulvát poničil, pak samozřejmě za léčení. Svízelné, dlouhé, pak za tuto židli. To byste nevěřil, co dnes stojí. Kvůli ní jsem musel přebudovat byt i chalupu. Všude zřídit bezbariérové přístupy. Jo, to jsou těžkosti. No, mezitím se mi rozpadla firma. Skončil jsem se ztrátou, dodnes něco dlužím. Při likvidaci jsem musel vyplatit zaměstnancům odstupné. Chcete vidět vyúčtování? Mezi slušnými lidmi, obchodními partnery a zejména mezi přáteli se to dělá. Ne, to jsou vaše starosti. Ale vaše peníze. Víte, napřed mi pomohl soud. Ten váš vymahač mi měl platit 10 000 měsíčně. Bohužel zaplatil jen jednou a vypařil se. Jeho žena je přesvědčena, že ho někdo zabil. Byla to podivná existence. Taky jste si mohl vybrat někoho slušnějšího. Zkrátka, když spočítám, co jsem kvůli vám vydal a ztratil, je to dost peněz. K dnešnímu dni 893 000. Zešílel jste? Jsem invalida, ale ne šílený. A mám pro vás taky dobrou zprávu. Za 14 dnů jdu na operaci. Doktoři věří, že začnu znovu běhat. Nebude to ovšem zadarmo. A pak nastane dlouhá rehabilitace. Spolkne to mnoho dalších peněz. Když to zjednodušíme a zaokrouhlíme, jedná se asi o polovinu mého dluhu. Ale každý milion je dobrý. To je to. Prostě, to vám žádný soud neuzná. Já taky k žádnému soudu nepůjdu. Ale já ano. Ani vy ne. Za chvíli přijde můj syn. Je to dobrý, silný chlapec. Léta cvičil judo a všelijaké ty orientální bojové techniky. Jako většina mladých nemá předsudky. Kdyby nebyl zrovna v cizině, když jste za mnou poslal toho svého hňupa, nic by se mi nestalo. Ochránil by mě. Udeří, kdy je třeba. Má mě rád. O, jak ten mě má rád. Chce mě pomstit. Vlastně mi dá velkou práci udržet ho na úzdě. Tak pojďte dál. Váš otec už na vás čeká. To je on. Taťko? To je on, chlapče. Uklidni se. Všechno odsouhlasil. Říkal jsem ti, že je to v podstatě slušný člověk a slušní lidé se vždycky dohodnou. Táto! Táto! Ten hajzl mě chce vyhodit na ulici. Představ si, co řekl, že mám táhnout s holým zadkem. Kdo mi pomůže? To mi řekni, kdo! Nemýlím-li se, dceruška. Veroniko, prosím, seznam se. Moji přátelé. Nevěděla jsem, že máš návštěvu. Těší mě. Návštěva je na odchodu. Vypadá to, že máte nějaký trable, mladá paní. Potíže našich přátel jsou i naše potíže. Opravdu? Promluvte si o tom. Na mého syna je spolehnutí. Zavolávám, když bude znát vaše číslo. Tady je má vizitka. Nezapomenete? Ozvu se. Ale teď už musím jet. Tak se tu mějte. Táto, Bedřich je parchant. Zbavil se mého přítele a zbaví se i mě, jestli od něho včas neuteču. S holým zadkem. Myšlenka Veroniky, že se Bedřich zbavil vymahače, se mi docela zamlouvala. Naopak nápad dlužníka odepisovat výdaje z peněz, které mi dlužil, mě pořádně vyděsil. Ano, byl nejvyšší čas, aby ochránce přišel s nápadem, že pro mě ten dluh vymůže. Třeba za nějakou nehoráznou odměnu. S ohledem na to, jak nepříznivě se v poslední době moje věci vyvíjejí, ani s ním nebudu smlouvat. To vyřezávání na té vaší posteli je poškozený. Jakoby toho Adělíčka chtěl někdo urazit. No to ovšem snižuje její cenu, no škoda. Moc jste se o ty věci nestaral, anebo se pletu. Nejvyšší čas, že bude i ta ložnice u mě. Jen co mi zaplatíte, nechám všecko opravit. Kolik vám ten chlap ještě dluží? 2 miliony. On ovšem říká milion. Ten druhý mi sráží za to, že byl zraněn a tak dále, ale to je nesmysl.
nemá na to právo. I když se to všecko stalo tak trochu mojí vinou. Vinou trouby, kterýho jsem vás zbavil. Za což chci pouho pojíchnout, tak řekněme. 300 tisíc. Pokud je nemáte, okamžitě si je půjčíte. Život člověka se nedá zaplatit žádným budhou, hodinama, jídelnou nebo rozbitou postelí, nedej pánbu. Až mi zaplatíte, dohodneme se na druhý zakázce. Já bych to viděl asi takhle. Na ztrátu poloviny nepřistoupíme. Budeme žádat tvrdě 2 miliony. K tomu nějaký úrok. Dejme tomu 5%, to máme 2 100 000. Povolíme mu 3 splátky po 700 000. První splátka bude automaticky moje. Ale počkejte, to je 33%. Agentura bere 20. No tak se obraťte na ní. Jak říkám, první splátka bude moje. Druhé dvě vaše. To je 1 400 000. Když pak vrátíte těch 300 tisíc korun, které si pro mě teď nejspíš někde půjčíte, ještě pořád vám zbude přes 1 000 000. Sakra. A teď vy na to vlastně ještě vyděláte. Měl to dobře spočítané. Chtěl svoje dřív, než se začne starat o moje. No co tomu říkáte? Co tomu říkám, kde bych si já, důchodce, mohl půjčit tolik peněz? Dám vám je, jakmile mi vymůžete celý obnos. A navíc dostanete těch přemrštěných 700 tisíc. A tak získáte ode mě celý 1 000 000. Za to mi vrátíte mou jídelnu, ložnici, hodiny a budhu. A o ničem z těch trapností už nikdy nepromluvíme. Platí? Hrál jsem o všechno. Byla to poslední šance. Těch 300 tisíc bych prosil do 14 dnů. Dáte mi je v hotovosti. Nechcete přece, abych oznámil, kde mají hledat tělo chlápka, který má v kapse vaši adresu a vaše otisky prstů. A nebo se pletu? Vyklouzl mi. Byl jsem vyřízený. Možná to pochopíte. Už jsem ho nechtěl využít. Už jsem ho jen nenáviděl. Jedeme s kamarádem kolem. Řekla jsem si, co asi dělá táta. Podívám se, jak mu opravili jídelnu. Dal jsem si opravit i ložnici. Zdravím vás, posílá mě otec. Operace dopadla dobře. Čeká ho ovšem dlouhá a nákladná rekonvalescence. Když si chcete popovídat, nebudu rušit. Počkám v autě. Přijď brzo, brouku. Víte, že jsem si vaši dceru docela oblíbil. Ale k věci. Vypadá to na dalších 100 000. Pak už bude otec zdrav, ale chce vám zbytek dluhu splatit. Dostanete od něho zhruba 900 tisíc a najdete v něm doživotně dobrého přítele. Taky ve mně. Já vám můžu být užitečný. Nevím, jak byste mi vy mohl pomoci. Ledaže byste mi dal do týdne 300 tisíc. Zařídíte-li, abych je dostal od vašeho otce, třeba jako první splátku, jsem ochoten přistoupit aspoň částečně na to nehorázné snižování otcova dluhu. 300 tisíc od nás v tuto chvíli nemůžete dostat. Rozhodně ne. K čemu je chcete? Vy něco kupujete? Nebo někomu dlužíte? Dluhy nesnáším. Dlužím. Není to přesné, ale berte to tak. A už se tím nezatěžujte. Raději prosím, jděte za dcerou. Určitě je nervózní, že jsem vás zdržel. Kdy to máte zaplatit? Už bývá jenom 5 dní. A kde to máte zaplatit? No, tady. Tady v tom bytě. V hotovosti. Budu zde v té těžké chvíli s vámi. Vysvětlím, že nemáte peníze, protože vám je dluží naše rodina. Zaručím se za vás. Potvrdím, že od nás peníze dostanete. To zní rozumně, ne? No to... Ano, ale... Žádné ale. Jsme dohodnuti. Pomůžu vám. Od této chvíle jsem váš pomocník. Kde jsem udělal chybu? A byla to opravdu chyba? Podívejme se na to prakticky. Co kdyby ten hloupý nápad vyšel a pomocník přesvědčil ochránce, aby... Což? Že tomu sám nevěřím? Nevím. Tak jinak. Mohu si dovolit odmítnout jeho pomoc? Mohu si ještě vůbec něco dovolit? Například nepřijmout
pozvání na večeři? Jen si berte, berte si. Slepice je uleželá, noky čerství, 5 vajec jsem do nich dala. Krupice samozřejmě výběrová. Paprika ze Segedína, co vám pročistí střeva i jako rejžák. Netroufla bych si nic ošedit, když máme tak zácního hosta. Jeste, píte, všeho je dost, všechno vám ještě přidám. Děkuju, je to výborné, dlouho jsem nejedl nic takového. Vy jste laskavý člověk. Hlavně uznalej. Člověk musí být uznalej. A pak je všechno v richtiku. Nebo se pletu? Ještě jste neřekl, jak se vám líbí naše nová jídelna. Hrozně jsem se těšila, až ji pochválíte. Jste náš první host, když nepočítám pana Pátrače, který je tady naopak až příliš často. Pěkná, moc pěkná. Mám rád starý nábytek. Zůstávají na něm stopy minulých životů. Jíme u stolu, kde třeba sedával dědeček. Nebo kde někoho klepli. Dejte pokoj s tou sentimentalitou. Jestli získám investiční kapitál a já ho získám, pověsím taxikařinu na hřebík a založím s Pátračem agenturu speciálních služeb. Pátrač a spol. Oni jsou posedlí, pořád chtějí všechno vědět. Kdo, kdy, s kým a jak. Já to nechápu, že je to baví. Mě by nebavilo rejpat se lidem v soukromí. Mě by bavilo něco úplně jiného. Jestli má dneska něco pořádnou cenu, tak je to informace. Nebo se pletu? Pořád se slyšet, že se neplete. Jak malý kluk. Ale co, když se jednou i on splete? Co potom? Neuměl jsem si představit, jak to proběhne. Co, když na mě ochránce opravdu zanevře? Jak to dá najevo? Ublíží mi? Nebo jen ohlásí, kam zakopal vymáče, aby mě mohli zatknout? To jste se ale posledně nadlábnul. Nebo se pletu? Žena byla šťastná, že vám tak utnalo. Vaše žena je opravdu hodná a starostlivá. Ale oni teď nejde. Vyřídíme rychle ty obchodní věci. Mám dole otevřený vůz. Vlastně spěchám. Předejte mi těch 300 tisíc, ať to máme z krku. A já peláším vydělávat další poctivý peníze. Vážený a milý příteli, neupírám vám ty peníze. Naopak. Přiznávám, že na ně máte jistý být velmi sporný nárok, ale jsem připraven dát vám je v okamžiku, kdy je dostanu od dlužníka. Skončil jste? Pozval jsem dlužníkova syna, aby vám dosvědčil, že mi jeho otec zadržuje peníze. Poslyšte, my tady nejsme sami? Čeká vedle, až ho povolám. Jako by se stalo. Zase chcete těch 300 tisíc? Do toho vám nic není, synku. Vypadněte odtud. Nemám na vás náladu. Řekněte prosím, tady sousedovi, že mi váš otec dosud ten dluh nesplatil. Řeknu mu, že od vás nedostane vůbec nic. Že tady zbytečně překáží. Zmizte a víckrát našeho přítele neotravujte. Ne, prosím, to nesmíte. To jsme si nedomluvili. Soused mě neotravuje. Naopak, velice mi pomáhá. Jak vám pomáhá? Synek je moc zvědavý. Kukej, mladej, buď rychle odprejskneš, nebo tě odtud vyrazím. Pánové, prosím vás, pamatujte se. Nejlepší by bylo, kdybyste odešli oba dva. Já si všechno vyřídím sám. Nepříjemnosti za vás vyřizuju já. Jednou provždy jsem váš ochránce. Proboha, schovejte ten nůž. Ty na mě jdeš s nožem. No tak pojď. A? No! A má co chtěl. Zvedněte ten nůž a vraťte mu ho do kapsy. No tak slyšíte mě? Strčte mu ten nůž do kapsy. Já nejspíš umřím. Pochlapte se. Teď jde o to dostat ho odtud. Má před domem svůj taxík. To by šlo. Tak pomůžte mi ho hodit na rameno. A omrkněte chodbu. Jestli je prázdná. Všimli jste si? Nakonec jsem neomdlel. Když pomocník zlomil ochránci vás, pocítil jsem dokonce úlevu. A co ta má poznámka o taxíku, slyšeli jste ji přece? Nedosvědčuje tomu otrlost, chladnou pohotovost, s níž jsem reagoval na vzniklé nebezpečí? Ano, prosím, druhá vražda v mém bytě mě zastihla zkušeného, ochotného konspirovat, zkrátka lhát na všechny strany. Chladně jsem posuzoval svou situaci. Především jsem ocenil úsporu 300 tisíc za likvidaci vymáče. Pak jsem se ptal, jaký to vše bude mít vliv na peníze, které mi patří. Cože? Co prosím? Ne,
Na ochráncovu drobničku ani na její synky jsem nepomyslel. Ztratil se. Jdu byl pryč. Jako když vám upadne knoflík při hledání hub a už ho nikdy nenajdete. Stalo se, čeho jsem se vždycky bála. Večer vyjel do ulic a už se nevrátil. Taxík našli u lesa, ale prázdný. Mého Evženka někdo zabil. Už je po smrti. Máte nějaké podezření? Policie se pořád ptá, do čeho se zapletl, prej si s ním. Někdo vyřídil účty, ale jaký účty, prosím vás? Taxikář účtuje podle taxametru jiný příjmy, než taxíku neměl. No, mluvil s váma někdy o něčem jiným, než o umyvadle, dřezu nebo pojistkách. Víte o něm něco špatného? Já rozhodně ne. Byl to vzácný člověk. Nemohl si vás vynachválit. Prý se můžete přetrhnout, jen aby se každému pomohl. Teď se to ukáže. Nechci toho moc. Tak 100 000. Možná, že by stačilo 80. Všechno poctivě vrátím, jak se už najde máta to zpátky. Vy přece věříte, že se vrátí. Takový nápor na nervy neprospívá cévám. Navíc mi jí bylo opravdu líto. Byla tak hloupá. Někdo jí musel pomoci. Ale nikdo jiný než já tady nebyl. Haló? To jsem já. Chtěl jsem se zeptat... Příteli, už chodím. Ano, je to i vaše zásluha. Díky vám jsem si mohl dovolit zaplatit nejlepší lékaře i rehabilitace. To mě těší. Moc mě to těší. Ale proč volám? Víte, potřebuju zcela výjimečně, ale rychle. 100 000. Haló? Jste tam? Slyšel jste mě? 100 000. Nemyslel jsem si, že na mě hned v tuto chvíli vyrukujete s penězi. Doufal jsem, že se radujete se mnou z mého uzdravení. Raduju se, ani nevíte jak, ale ty peníze nutně potřebuju. Někdo je od vás vymáhá? Prosí mě o ně. Pošlu k vám syna. On mu to rozmluví. Než se mohl protestovat, zavěsil. Pomocník se objevil za hodinu. Tohle není nic pro mě. Nebuďte sentimentální dědek, klidně ji odmítněte. Je bezmocná. No právě, bezmocná. Chudá ženská. Otec vám vzkazuje, že můj honorář odepíše z vašeho konta, které u něho máte. Na tyhle věci jsou dnes pevné sazby. Buďte rád, že šly ceny dolů, protože nabídka takových služeb převyšuje poptávku. Jaká nabídka? Jaké sazby, jaký honorář? Zabil jste ve rvačce člověka, jemuž jste měl slušně vysvětlit, že mi váš otec dluží spoustu peněz. Slušně vysvětlit. Slušně. Podívejte se, tady to mám rozepsaný. Akce A ve vašem bytě 300 000. Akce B, likvidace následků akce A, pouhých 100 000. Akce C, napřání vaší dcery, zásah v bytě doktorky Jordánové, 300 000. Co s tím má společného Veronika a doktorka Jordánová? Jaký zásah v jejím bytě? Ale no tak, jsem vázán čestným slovem. Ničemu nerozumím. Vám stačí počítat. Tak teda znovu tu akci C, zásah v bytě doktorky Jordánové, 300 000. Akce D, likvidace následků akce C, 120 000. Tady vám vyloženě dělám cenu, mělo to být víc. Suma sumárum potrženo, sečteno, 820 000. Ale to je bláznoství, šílenost. Dohromady to není ani 900 000, což byl náš dluh. Otec mě prosil, abych vzal v úvahu váš poslední pošetilý požadavek a nechal vám pro tu pozůstalou sousedku 80 000. Jsem zplnomocněn vyplatit vám je proti své vůli, jak se dohodneme. Ne. Ne a ne a ne. Nechte těch nesmyslných blábolů a odejděte. Dlužíte mi nejméně 900 000, na tom trvám. Prosím, já na tom trvám. Mám u vás 900 000. Máte jen naše pochopení. Pro osamělého člověka, jako jste vy, to má určitě větší cenu než peníze. Navíc máte jistotu, že vám vždycky rád vyhovím a udělám cenu. Stačí, když mi podepíšete tohle vyúčtování. Tak rychle podpis! Co to děláte? To je sprostý a surový nátlak. Umíte se podepsat, nebo ne? No vidíte, že to nebolelo. A tady je 80 000. Na vašem místě bych si je nechal a byl rád, že mám za sebou všechno tohle trápení s domem, placením, vymáháním a vydíráním. Bylo to tak jednoduché.
Stačilo se vzdát toho, co mi právem patřilo, a všechno bylo jako dřív. Jako před restitucí. Ale zbývalo ještě pár věcí, které jsem musel dát do pořádku. Tak to bude nejlepší. Jaké pak dluhy mezi přáteli? Prostě jsme si jen něco vyměnili. Vy jste mi dal 80 000, já vám ten vzácný nábytek, hodiny a budhu. Klidně si vezmu nahoru ten váš mizerný sektor. Bez Evženka mi už nesejde na tom, v čem žiju. Tatínku? Tato? Paní dcera, jen pojďte, už jsme hotoví. Já jsem sousedka, četla jsem to v Černé kronice, to muselo být něco, to vám řeknu. Upřímnou soustrast a už běžím. Proč jsi v černé, Veroniko? Stalo se něco? Špatný brzdy, taky alkohol, nezvládl zatáčku. Prorazil svodidla nad lomem a zřítil se dolů. Kdo? Bedřich přece. S tou právničkou Jordánovou. Říkala jsem ti, že mi s ní zahybal. Tak už nebude. Už má utrum. Už mě s ní ani jednou nepodvede. To bych řekla. Víš, co mě teď čeká za papírování? Rozvést jsme se už nestihli, takže celou agenturu jsem podědila já. Doufám, že si neděláte iluze o svých dětech. Ty vaše vzácný hodiny jdou o 3 minuty pozdě. Oč vám jde, pane pátrači? O informaci. Můžu ji zveřejnit, nebo si ji nechat na věky pro sebe. Než Evžena zmizel, řekl mi, kam jde, ale hlavně, pro co jde. Šel za váma a nic si od vás nepřinesl. Už se totiž nikdy neobjevil. Milý pane pátrači, to je informace k ničemu. Nic nedokazuje, proto vám za ní nikdo nic nedá. Váš přítel se tu sice zastavil, jako obvykle, ale když nic nedostal, trochu zklamán, odejel. Vysvětlíte to policii? Co z toho budete mít vy? Dobrý pocit, že jsem nezradil kamaráda a jeho ubohou ženu. To nepomůže ani jim, ani vám. Maximálně to trochu zkomplikuje život mě. Když to vemu tak kolem a kolem, ani bych vám vlastně ten život komplikovat nemusel. Stačí, když mi jednou provždycky dáte 200 000. Přijdu si pro ně pozítří v 6 večer. Budu přesnej. Jo, a spravte si ty hodiny. Ať opravdu odbijou v 6. Vsadím se, že kdybyste byli v tuto chvíli na mém místě, udělali byste to tež. Ano? To jsem já. Přece jen od vás něco potřebuju. Vy si umíte vybrat chvilku. O co jde? O 200 000. Potřebuju je nutně. Velmi nutně. Kdo je to? Tvůj táta. Tahá ze mě prachy. Nic nepotřebuje. Tomu je hej. Peníze zásadně nedávám. Peníze jen beru. Jsou pro někoho, kdo ví, že ten, co se ztratil, byl naposled u mě. To máte smůlu. Budu muset doznat, že jste byl u mě i vy. Říkám, že máte smůlu. Ten, který ví, by to zkusil za 200 000 zapomenout. Přijde si pro ně pozítří v 8 večer. Přineste mi peníze o hodinu dřív, už v 7, ať máme jistotu, že to proběhne v klidu. Zavěsil. No, co říkal? Vydírá mě. Nějak nám roste, tatík. Doufal jsem, že to zabralo. Na nic lepšího jsem nepřišel. Chápete? Moc možností jsem neměl. Beru vás jako druhýho otce. Je mi vás líto. Jediný, co pro vás můžu ještě udělat, je dát vám možnost volby. Jak to chcete skončit? Chci 200 000, abych zachránil sebe i vás. Sakra, jak já to dělám nerad. Ať jste jaký jste, jednou jste Veroničin táta. Co takhle prášky na spaní? Tady je Stilnox. Celý balení. Lupněte to do sebe, ale všechno. Usnete jak andělíček. Děkuju, nechci. Děláte chybu. Je to šetrný. No nebo pro vás. Každý uvěří, že jste to skončil sám. Co s takovým dětkem? Nemá perspektivu. Důchodců jsou mraky. Chápejte, jste starý rodinný přítel, proto vám dávám ty možnosti. A taky vás nechci nikam odnášet.
Mně se to ekluje pořád ty lidi někam tahat. Ani prášky, ani pro vás. Kdybyste měl ještě čím platit, nechal bych si vás jako klienta. Já už bych vás zbavil svoků, co si myslej, že na vás vydělají. Jenomže vy už klient nejste. Z vás se stal vyděrač. Proto je nutný oddělat vás. Veronika ví, že jste tady? Ne, ne, ale tuší to. Ženský můj instinkt. Je citlivá. Ví, že každý osud se musí naplnit. Tak mějte rozum, člověče, jak to uděláme? Asi mě musíte něčím praštit. Já to tak nesnáším. Někdy přitom teče krev. Třeba jen z nosu, ale krev a fuj, na tu jsem alergický. Krev já nemůžu. Prostě nemůžu. Dávám přednost nekrvavým postupům. Nejradši lámu vazy. Je to takový čistý lup. A konec. No jo. Ale úplně vážně, příteli, na vás. Na vás sám nerad. No, jenže musím. A já musím volat o pomoc. Pane pátrači. Jsem zde. Ty vole, co tady děláš? Jak je to dlouho, co jsme se neviděli? No, po té spozitelny, to už budou 2 roky. Jo, to jsme byli ještě v cajku. Jo, to byla paráda. Jo. Ale teď? Co tady opruzuješ? Já? Snad ty. Pojď tam zpátečku. Máš padáka? Až po tobě, zlatoušku. Odpál. Než z tebe udělám cedník. A já z tebe prejt. Naprali to do sebe. No ano. Zastřelili se navzájem. Mě naštěstí vynechali. Občas je dobré, když nikomu nestojíte za ránu. Zavolal jsem Veroniku. Naložili jsme je do jejich aut a ona je se slzami v očích odvezla jednoho po druhém někam za ohradu. Možná jsem s ním mohla být skoro šťastná. Kde já teď rychle někoho najdu? Lidé se pořád hledají. Někdy nenajdou toho druhého, ale sami sebe. Jindy se sami sobě ztratí. Na počátku jsem věděl, jaký jsem. Na konci to už nevím. A jací jste vy? Jací byste byli, kdyby vás potkalo něco podobného? Tak nevím, jestli jsem na správné adrese. Můj přítel pátrač o vás říkal, že jste bohatý člověk. Prý jste prodal velký dům? Ano. Když jsem ztratil, pak získal a nakonec prodal jeden dům. To je dobře. Budete totiž potřebovat dost peněz. Pátrače nezastřelili za ohradou. Vím, že byl u vás, když se mu to stalo. A vím taky, jak se odtud dostal. Čekala jsem od 6 před tímhle barákem. Čekej tam s kamerou, povídal, může se to hodit, až si půjdu pro těch svých 200 000. Tak to mám všechno na kazetě. Myslíte, že by to mohlo někoho zajímat?